Zdares lidi, tady Wolf5.cz. Vítejte u třetího dílu z naší nové série Rage. Minule jsme získali tohle. A taky to, co držím v ruce. A ještě... No, tohle taky. A počkej, tohle jsme si koupili. Tohle jsme si taky koupili, takže máme toho teď hodně. Máme velký, dobrý, hezký arzenál. A teďkon se máme vydat pryč odsaď. Někam tam. A tam to musíme vykosit, aby jsme nějakou bránu, jako je tam nějaká kukaň, nějaká stanice. A tam to musíme zničit. Takže jdeme na to. Pokud doufám, že jste si všimli včera, jestli jste koukali na Siriusema, tak jste si mohli všimnout, že jsem upravil pozadí. To je, co jsem tam měl předtím, se mi zdálo takový rozmazaný, tak jsem si udělal nový. No, de facto to je skoro stejný, jenom jinak poskládaný. Tak co, jste tu někde? Pašáci? Tamhle vzadu, hele. Vidíte to? Sokro. Rakety, no to ne, hele. Počkej, já teď chci skákat nahoru. Ono to asi nebude. Dobře no. Takže musíme postupně, tamhle pomalu. Počkej, ty jsi taky tam. Tak, doufám, že je po něm. Kde je další? Tamhle. Sakra. Blbá kytka. Dobrý, tak nem by mohl být tuhej. Máme další. Ten je tuhej, to je dobrý. Tamhle ten střílí, tak to utečem. Hele. Tak. Furt to po nás kosí. Hele, není vám to trošku blbý. Tohle bylo těsný. Jo, kolik jich tam je? Jen ta ří. No, ta šla po mně, přesně. Když jsem to hrál prvně a dostal jsem se přes tohle to, tak jsem to udělal jednoduše. Jsem tam najel normálně buginou, roztřískal jsem jí tam. A vystřelil jsem to tam kulometem. Teď kompostupu úplně jinak než kdysi. To já jsem to hlavně předtím, když jsem to hrál prvně, nepochopil nějak. Když to vůbec, jako, je to jednoduchý na pochopení, jako, asi jsem to jenom nečet. Tomto. Teď ten text, prostě ten jeho keci toho pašáka, co nás sem poslal. V minulém díle. Tak jsem to asi dřív nečet a prostě jsem to... No, prostě jsem to udělal taky, takže ono to je asi jedno. Tak co, je tam ještě někdo? Ani asi. Na Krim. 6. Na koliká je to? A dej, na trojce. Takže dopředu. Jo, ono se tady blbě to. Úplně je tady blbě poskládaný rolování toho. Těch zbraní, protože tenhle ten kalech je sice na trojce. Na čtyřce je brokovnice. A kdybych dal, když točím kolečkem, rollerem, dopředu, tak by se měl přehodit na kalach, jenže přehodí se na pistol, což je úplně nepochopitelný. Tak, hele. Jo, jako bych měl nějaký bomby. A já je mám? Jobs done. Job done. Máme hotovo. Jo, takže se vydáme asi do Wellspringu, což je město tam tím směrem, proto jsme to tady takhle pod tento noncovali. Čekaj, když už jsem tady, co jsem si dřív nevšiml. Ono to tady možná ani není, tak by tady mohl být kanál. Ale nejsem si tím vůbec jistý.
Ale můžeme se tady aspoň podívat, jestli to půjde nahoru. Nejde to, takže nahoru se vůbec nedostanu, abych prohledal ty mrtvoly. Počkejte, blbost, já se tam nějak musím dostat. Asi to není blbost. Jo, žebřík jsem právě asi zničil tím výbuchem, takže se tam asi už nedostanem. No jo, stává se. Tak, teď jsem si až teprve zapnul stopky. Já jsem myslel, že jsem si je zapnul, jenže měl se špatně sila ruka, hned jsem si je vypnul, když jsem je zapnul, takže já nevím, kolik jsem nahrál, teď pár minut, ani ne pět snad, tak to je jedno. Jdeme zpátky, jdeme mu vyžvanit, že jsme... Jo, jo. Jo, ten pašák tam. Tak jo. Moment. Tudy. Jo, to se dá vlastně projet. Co je, pašáku, ty chceš, počkej, já jdu tam tomu říct, že jsme to udělali. Čus. Great work. You know, you being here has made this area a lot safer for me and my family. We are in your debt. So now that we can travel safely, it looks like our time together may be coming to an end. I'd like to keep you here. A guy like you is valuable in a place like this, but you're just gonna attract too much attention, and that'll bring in the authority. But there is one more thing I need you to do. Super. Mayor Clayton runs the town of Wellspring to the east, and I've got to get a message to him. Není problém. You're the only one that can do it. Our supplies are getting low, and the mayor's promised help. We need to get restocked before the bandits cut us off again. Can you make the trip? Jasný. I knew I could count on you. Remember, you ain't got any guns on that buggy of yours. You run across any bandits, you get away as quickly as possible and get to town. It'll be safer there. Jo. You need to get to Wellspring. Vím, a nechceš mi dát tohle. So we can get us those supplies. Jasný, až dostaneš ty zásoby, tak mi dáš tohleto. Jasný. Tu kuš. Pěknou kuš. Padě mi. A ještě předtím... Nic jsme nezískali. Tak hele, pašáku, ty jsi říkal něco o závodě. Tak jo. I've put together my own little time trial race. You want to give it a go? Jasný. Nothing too challenging. It's just a little course that I race on. Tell you what, beat my time, friend, and I'll give you a nice little boost upgrade for your buggy. You want to give it a shot? Jasně. Přesuň se na místo. Opravdu chceš? Jasně, že chci. Good luck. Když si v pustině necháš odtáhnout, jo takhle, když si v pustině necháš odtáhnout vozidlo, tak ti ho i opraví, zdarma. To může být šikovný. Nikdy jsem to nevyužil zatím, hej. Nejlepší čas, 45 sekund. Jasný. Máš první závod. První závod, sice... jo, takový jsem jet nemusel. Je to teda jen časovka, ale... Ale nevadí. Pam param pam. Akorát by to nemuselo lagovat. A nevím, proč mi to rage laguje, když to nahrávám. Když jsem to hrál předtím a nenahrával, tak to nelagovalo. Nevím. To bylo moc rychlý. Jsem to zvládnul skoro o 10 sekund rychlejš než on.
Dvojnásobný turbo. To je hezký. Tenhle text už tam byl. Nemáte něco jiného? Co? Jo, než odejde z garáže, přiřaď k vozidlu něco. To jsem nestihnu dočíst. Wait till you feel the boost kick in on that old buggy. Bez vám. Remember, if you need your vehicles repaired, just pull them into the bay and I'll see what I can do. Krát mi v tom nějak to, čuš, vidíš to? Čoče, to bys měl opravit, normálně mi v tom chrčí. Jo. Já to mám rozbitý totiž, hoho. Opravit. Padá mi. Jasný. Už jdou po mně! Už jdou po mně! Já už chci to druhý auto, akorát to ještě musíme udělat Mutant Bash. Ale to bude i za nějakou dobu, to asi nebude ještě v tomhle díle mina! My zmetkové! Nechte mě bejt! Už jsme tu. Wellspring! Chlapi, mám to rozbitý. Čus. No, exactly. Ne tak docela. Jasný. Jo, to když jsem hrál, jak říkám, tady jsem ještě byl, když jsem to hrál dřív, tak když jsem to dřív hrál, tak mi taky říkali, že to je jednoduchý a já jsem to nemohl najít. Protože jsem ho zase neposlouchal, zase jsem to nečet, asi, a prostě hledal jsem úplně na druhé straně města. A ono to je hned tady, vpravo, major. Je to hned tady naproti a já jsem předtím šaškoval až tam na druhé straně. Ale se třeba pěkný. Jo, tak tohle, to jsem třeba minule jsem s ním vůbec nemluvil. Tak, a tady mám, tady pak bude garáž, to bude super. A, no jasně, co chceš? Super. Tady je dobrý, když mě vyhodí. Jasný. Haha, kašlem na to, jdeme tam. Jdeme něco vyrobit. Čus. Co ty? No, ty vypadáš ještě hůř, člověče. Počkej, nemáš něco na kšeftování aspoň, nebo co? Nemáš nic, nemáš tom, tak si to nech. Starosto, takový jantar. Čus, jantare. Jak se lagnul, ne? So I hear you have a message from our friend Dan. Yep. Let's have it then. Having some trouble with bandits in the settlement again. Mm-hmm. Dangerous life out there. Deadly even. Well, I can get all this stuff he needs. Gonna take some time though. Not sure how long. He must really respect you to give you this important job.
So for now, I'll trust you too. You can stay here in Wellspring while I'll get his supplies, but not dressed like that. You'll bring the authorities sniffing around, and I sure don't need that. So, you'll need to lose the Ark suit for something a bit more modern. Go see the vendor in town. Get some new clothes. I don't care what you do with that suit, as long as no one sees you in it again. You blend in. Understand? Jasný. Chtěl by to ten oblek tí anarchy edice? When you come back, we can have another little chat. Ale nevím, kde ho sehnat. Asi v kanále někde. Tak jo, jdeme. Let's go shopping! Jdeme nakupovat. Takže. Tady pašák, ten ještě ne, ale. No, neřekej, já o tom vím. Na to ještě kašlu, nejdřív musím zapadnout. Jackpot is closed. Authority is gone and shuttered down. But if you're looking for a game of chance, keep your eyes peeled for pickup games around town. Hry ve městě, no, to jsem zkoušel dřív a tady ty ptákovinky, nevím, neumím. Čau, holka. Jo, vím, co mám na sobě. Je to oprůser. I haven't seen anyone wearing an Ark suit for a long time. Dangerous thing you're doing there. Be careful. Authority spots you and you'll be hauled away in a flash. You best keep as low a profile as you can around here. Don't let people know you're from the past. Rewards are large for turning one of you in. But lucky for you, I hate the authority more than I need money. To jako, že mám kliku a že mě neudá. No, ale vypadá slušně, takže by nemusel. Tak, tu, jo, tohle je Jantar. Čus, ty se ty páš tak pošuk. A man from the past walks through my door and goes to show you that no one needs nothing around here. But let's first talk about that suit you're wearing. I can take it off your hands for a fair trade and get you something a little less, well, noticeable. Klidně. Each of the suits possesses unique characteristics. It's up to you to decide what works best for you. Takže, obyvatel pustiny, to tako zapadnou mezi místní. Na všechny nákupy dostaneš slevu, nezahrnuje automobilové součástky. Co máme dál? Výtržník. Výtržníci jsou odolnější. Zvyš svou ochranu proti všemu, co by tě mohlo zranit. Nefunguje proti vozidlům. No, to je logický. Výrobce. Sestavuj věci jako profík. Vylepši většinu těch úžasných věcí, které vyrobíš. Kapsa na propisky není v ceně. Vyste šunky. Propisky, tyjo. Co si vezmem? Já myslím, že moc toho vyrábět nebudu. Moc slevy zrovna asi taky nepotřebuju, takže budem výtržník. Protože obrana, lepší obrana se vždycky hodí. Opravdu chceš hrát s touto zbrojí, jakmile svou volbu potvrdíš, už ji nebudeš moc změnit. No, jako, jelikož není na výběr jiná a tahle mi prostě vypadá, že dobrý, takže říkám potvrdit. Jasně, tak rovnou ukáž, co máš ty, šašku. Těch mám 10 obvazů, jenže ty se dají vyrobit. Granátů 24, to je dobrý, 18 bumerangů, 23 bumerangů a 50 necelých. Co tady máš dál? Střelivo. Toho mám, myslím, dost. Jo, toho mám dost. Co je tohle? No, to je dobrokády. Do kalachu toho mám až. Jo, tohle je na tento nonci, na výrobu. Co máš tady? Co to je? Bumerang, potrubí, nic, stavebnice, autíčka na dálkový ovládání, ty jsou moc dobrý. Ale moc si nevyužívám, leda když to najdu. Co mám já na prodej? Velký kulový, co? No, to je všechno na použití. Taky, já jsem to všechno prodal minule.
Jo, takže... Jasný, takže čus. Škoda, že se... Jo, můžeme se na sebe snad podívat. Hele, obvazy těch můžu udělat. Uděláme, vyrobíme rovnou nějaký... Nával adrenalinu, to jsem nikdy nepoužíval. Ukaž se, jak vypadáš. Jo, už vypadáme jako... Jako člověk z téhle doby. Co mě říkáš teď, ty? Nic, viď? Aha, čumíš. Tohle jsem zkoušel jednou hrát, ale nějak prostě mi to nešlo, nebo já už nevím ani o co jde, tak já vám to ukážu aspoň, kdo to nezná, uvidí. Uložíme. Takže vklad dáme jenom 5, no to bude stačit. Ale jděte do háje s tím textem, já tam dole nic nevidím. Kurňa, proč tam kecá? Tak tady ty titulky mi docela vadějí teďkon. Prostě házíte a... Prohráváš? No. Zkusíme to znova. Je to asi prostě o náhodě, no. Střelit nebo nevím, střelit. Jo, a teďkom pokud nezastřelím, tak jsem mrtvej. Super, tak tohle byla super prohra. Tak do třetice a pak na to kašlem. Střelba nic. Co? 3 střelby. Střílej! Kurňa, ještě. No, zabí ho. Vyhráváš 5. No, dobrý, tak to... Kašlu na vás. Nevím, no, takový prostě je to hodně o náhodě. A ani nevím, jako jestli se to dá nějak vylepšovat, nebo co. Vím, že to ještě jsou tady jiný hry, ty jsou v baru. Nějaký karty, co tady máš, člověče? Jasný. Jiroháje. Tady to dnešní díl bude asi takovej nezáživnej. Jenom běháme po městě. Ještě by nás měl poslat zpátky ten pašák. Hlavně budu potřebovat pozdějiš auto. Akorát to mě... Zdravím. I must say you do look like a racer if ever I saw one. I'll try your luck on the track and earn some racing certificates. Trust me, they can be mighty useful. Jasný. Name's Jackie Weeks. Jo, jasný. The impresario who runs all the high speed races. Greetings, stranger. You look like a racer to me. Yeah. Ready to try and win some racing certificates? Welcome, friend. Name's Carl, but everyone calls me Slim. Funny, huh? No, vůbec. The deal is, if you want to race, you talk to me. I just take a look at all the events we have here, find something you like, and assuming you meet the requirements, then you're in. All the prizes aren't racing certificates, you know. Good to get new vehicle upgrades at Rusty's. Well, everyone needs those. Jo, a stejně teďkom závodit nemůžu, protože auto není vyzbrojený a vy byste mě rozsekali. Co je ty? People always going missing, and I don't think mutants are getting them either. Something else is going on. Watch yourself. Díky za radu. Kašlu na to, jdeme zatím. No, tady jsem nebyl nikdy. No, to ani nejde, takže na to kašlem. A. Co je ty? Tady má ještě za břínou. Ježkoj oči. Ah, pardon. Jdeme za tím šášou, ten nás pošle s těma věcma asi zpátky. Se omlouvám, musím se vysmrkat. Hmm.
Není problém, dělej. Go see Mick across the way in the garage. He can help you. Got that? Jasný. After you talk to Mick, go see Sheriff Black. He should have Dan's supplies all set by then. You're gonna like our sheriff. Super, takže. Tady Funny Boy v garáži. Funny Boy v garáži nám zajistí parkování. Čau, chlape. Well, well, well. How'd it do to you? And what can Mick do for you? Prý bys pro mě mohl mít garáž. Well, you've come to the right place. So here's the deal, fairest in the wasteland. You let me do all the repairs on your vehicles, and guess what? That covers the rent for the space. What a deal. And I see you got one of them shortwave radios. Mighty handy here, mighty handy indeed. So if you get into a jam and need a tow, why, just get on the radio and give me a blast. How's that for service? Super chlapík. That door there will get you into your garage. Or just drive up to the main gate outside and I'll let you in. Couldn't be any easier. Sure. And lastly, welcome to town. Thanks, man. To je dobrý pašák tohleto. Vstup do garáže. Dobrý. Takhle skoupíme do garáže a máme tam dokonce i tu Danovu Boogie Quad 4-kolku. Tady nemáme vůbec, hele, oprav to. No, co mám dělat? Hele, tuning. Zbraně, no nemám čím tunit, nemám co tunit, nemám certifikáty, nemám ani součástky do města. Dobře, tak teďko jdeme, ještě než půjdeme za šerifem, tak půjdeme na bar. Co, už nepustíš? No, proto. Čau, holka. Jasně. Nice to meet you. My name is Sally, and this is my place. If you're ever looking for work, come here first. There's always someone looking for something, even me. You get some guns on that thing you're driving, and I bet you'll be real useful. Chtěl by to hlavně zbraně na auto, protože tady ta holčina bude mít dobrý kšeft, možná už dostaneme teďkon. Don't forget. Get some guns on your buggy, jo. And then come back and see me. Jo, to jsem zase blbě čet. Ona říkala už zbraně na boginu, takže... Až bude mít zbraně na boginu, bude dobrý kšeft. Já vám zatím nebudu říkat, o co jde. Někdo, kdo už hrál, tak určitě ví. Ne, nechci, karty nemám. Takže potřebujeme teda jít za tím šerifem, no, nic jiného nám nezbývá. Humus. Sakra. Hej, šerife. Čus, šerife. Jasný. I'm afraid it isn't gonna happen quite so easily as that. No way I'm sending all these supplies with you in an unarmed buggy. Might as well dump the damn stuff on the road. Tak mi dej zbraně. What you gotta do here is see Rusty by the track entrance. He can get you all set up with some guns. You got it? Dobře, takže budu muset do závody. Then you can come back and take the supplies to Dan. Super, no. Koho tady máme? Hele, nějaký ksindlik. A tady nic, ale tam je hodně obvazů. Tam bych se chtěl dostat, ale ono to nejde. Takže. Potřebujeme zbraně na boginu. Jak nám ty zásoby prostě nedá, přeskoč to. A Rusty, to bude tady ten. Čus. Nelis. Only take racing certificates for any upgrades or parts. You gotta win those on the racetrack, nothing else. So if you want to deal with me, you best see Jackie Weeks first. He's always on the lookout for new races. Dobrý, no, takže dneska budeme závodit. Racing is the one thing people still got that's entertaining. You win some races and people around town will look mighty favorable to.
We've always got exciting events open. Go talk with Slim in the booth. See what he has running. Dobře. Čustičko. Dej mi závod. Začátečníčky štěstí. Získej 45... Co to je? Jaký vlajček? Odemčení. 100. A víc jich není. Tak jo. Závod s časem. Nebojová rasa? Asi jo. Závod kulometů. Kulomety nemám, takže musíme jet zatím tyhle dvě. A pak si kulomety koupit. Škoda. Nebo ne, škoda, nevím. Že bych si to zkusil dát na gamepad, ovládání. Buginy. Akorát nevím, jestli se to zduplikuje, že to půjde na klávesnici furt, no. A jo. Akorát by to nemuselo lagovat. S tím zvukem taky musím něco udělat, to je prostě, to je divný. Já nerad řídím levou rukou. To je blbě, jsem zvyklý pravou, anebo prostě gamepad. Tak si to možná do příště nastavím. Mně nepotřebuji moc nitrák. No, budem ho. Využijem to, když už to máme. Tom to dom, tom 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 tom. Ne, špatná trasa. Dobrý je pak si hlavně kupovat, až budou ty zbraně, tak kupovat ty, no jak se tomu nadává, štíty. Ještě jedno kolo, jo. Sakra! Bumba, tratata! No ale se máme spadat do díry, taky super. Levá, teda pravá, další pravá, celá nebo furt pravá, teď kombo je levá a konec. Pojď, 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 pojď. Takže máme 15 těchto těch vlaječek. Dnes to nejsou ty certifikáty náhodou. Třeba. Ne, to nejsou. Nevadí. Vyhrál jsem, naval. Jo, je to ono, takže... Dej mi toto. Buď první po třech kolech čistého boje jízdy a dovez domů zlato, není problém. No, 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 no. Jestli schválně někdo ví, kde sehnat, nebo jak dostanu prostě věci z Anarchy edice, pokud někdo má taky a hrál Rage, tak bych byl rád, kdybyste mi napsali, kdy, kde, jak a proč to získám. Nebo proč to mě jedno, to chci prostě, ale kdy, nebo v jaký části hry to je tak možný dostat. Jen tady, tak mě. To jsi dovolil moc, ty jsi mě normálně napálil. Už nevím ani, čím se kouká dozadu, jestli to vůbec jde. Ne. Super, bouračka. Jeď do háje s tím. No, bezva, takže to jsme podělali. A ještě není všechno ztracený. A něco z tebe padá. Ale. Pojď, pojď, pojď. Mini.
spodnou, v zatáčce pomalu, opatrně a dojet to. Tak, už máme celkem náskok. OK, jeď si pro to zlato! Tak, poslední mina, budu ošklivej. Je to naše! Super. Pam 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 pam. Použij své závodnické certifikáty a kup si urastyho nějaké zbraně pro buginu. Čus, dávaj. Jo, součástky vozidel. Co tu máš? To je to druhý. Zeměř nepřítele způsob a způsob mu bolest. Mírné navádění. Jakmile dojde na rakety, nemají bandity žádnou šanci. Koupíme obojí. Tak. Pak by to chtělo standardní příprava nějaký lepší gumy, maximální trakce. Sportovní tlumiče, motor, maximální sekvenční turbo. Motiv ID, motiv lepky. Jo, hlavně tohle pak bude potřeba. Ale to je za prachy zase už. Inventář, máme 800 nábojů, což jde. Dobrý, takže... závodit budeme příště. Dneska se ještě vrátíme k Danovi. Promluv si v baru se Sally ohledně výnosné nabídky. To je přesně to, co jsem říkal. Co je, ty tady chrápeš, mám tě napráskat. Čus holka, už mám zbraně. No jasně. Ale nelaguj se holka. Makes people like you and brings business into my little bar. So I'll make a deal with you. Every bandit car you destroy in the wasteland, I'll reward you a little. I'll make money. You make. We got a deal? Jasně, že si plácnem. Excellent. I think you're learning how things work around here. No jo. Ve zkratce, kolik zničím aut banditů mojí boginou, tak dostanu prachy. Ne, je to v řádech, já nevím. ST stovka za auto. Ale furt dobrý výhod. Počkej, za ním nemusíme. Za tím šaškem nahoru musíme. Ne, šerife. Dávaj ty věci, už mám. Už mám zbraně na bogině. Čupr, jdeme na to. Dokončeno. Doplň zásoby Danu Hagarovi. Jak nečekané. Příště, až se vrátíme, tak se tady otevře tohle okno. A budou tam nějaký vedlejší úkoly. Dobrý na přivydělání. Tam, tadam. Čus. Reminds me of myself when I was your age. Jojo, moje buggy. Odejít. Pusti no. Teď to bude trošku zajímavější. Ještě si to uložím pro sichra. A jedem. Stisknutí myši vystřelíš. Rakety. Rakety ne, kulomet.
brm brm, hele. Tuto oblast pustíme ovládají banditi, vyhlaď tě a dostaneš okamžitě zaplacníno. To je super vědět, kde jste banditi, jdeme si hrát. Kurník, já jsem fakt vystřelil rakety a musel, že budu střílet nejdřív ty, kulometem. Kurně, jak se přepnu? Jo, jasně. Ne, prdla, kde si přepnu? Moc pěkný, ale odměna ani ne stovka, tyjo. Jak to, že se nepřepíná na ty? Jedna, dva, tři, nic, prostě. Kvěčko nic, Fko nic. Sakra, kde se urak buginy přepínají zbraně? Já bych chtěl střílet spíš těma. Čeká, já se na to podívám. Střílet... tím kulometem, no. Těch raket je málo. Ovládání zbraní, ne. Ovládání jízdy, jo. Aktivace rychlého použití, kvěčko, jasný, turbo, shift, jasný. Počkej, ještě mám. Pohled kamery, ani nevím, jo, co? Třeba jedna, vystoupit z vozu další zbraň dolů, předchozí nahoru. Ať jsem to tady točil s tím kolečkem jak blázen furt. Jo takhle. Myš a otočit, to je blbý. Jo. Dolů. Rakety. Co je, ty vado? Jak si to? Jak to se nepřepne na kulomet, to je blbý. Čověče. Jsme vyplýtvali rakety zkoušením. Tak jo. Jak to, že nemá rak... Jo, takhle, já už asi vím. Štít mohou jasný zajít za obchodníky. Dobrý, no, takže já asi jsem si tam jenom namontoval raket. Jasný, já jsem si asi koupil ten rotačáky i rakety. Ale na tuhle malou buginu jde asi jenom jedna zbraň, nebo fakt, já nevím. Rotačáky tak nevidím. Ale chlape, čekej. No jo. Dobrý, tak to asi vyřešíme příště. Já jsem se, že budu mít na tom oboje. Ale ono ne, ono tam budu mít jenom rakety mety. Takže jo, no. Asi předěláme příště. Jo. I know you took some chances getting these back to me, but these supplies will really help my people. I always pay back any favors. So I want you to have my pride and joy, the Desert Striker crossbow. Not your typical bow. It has twice the punch, and no one will hear you use it. Bezvadná zbraň tohleto. Now for the bad news. We've seen some authority patrols not far from here. They must have heard there's an Ark survivor somewhere. You best get back to Wellspring until things quiet down. Good luck, man. Dobře, tak se ještě vrátíme do Wellspringu. Předěláme tu buginu na rotačáky. A tím to pro dnešek ukončíme. Naváděné rakety dochází, nekecej. A stojí málo peněz. No, je to teda málo. Nemálo. Tady jsme zničili tvor. Pojď! A bylo nic. Tady ty... No jdeš do háje. Nemám na to čas na vás. No nemění se prostě. Dobrý to bude, až budeme mít
velký auto. Dírohá je. Haha. Umím válet sudy. To otáčení pohody je blbý. Ale co naděláme? Takže jo. Než odjedeš z garáže, přiřaď k vozidlu předměty rychlého použití. Dobrý tip, žádný nemám. Tuning. Zbraně. Raketomety. No jasný, no. Má si jenom jeden slot na kulomety nainstalovat. Máme kulomety. Zpět. Odejít. Bellspring. Hey, pal. Mayor Clayton and Sheriff Black been asking about you. You in high demand around here. Remember, if you run out of ammo for the guns on your bucket, you can always buy more from both Copper and Supplies and Rusty by the racetracks. Super, dobrý tip. Díky za něj, ale za šerifem nahoru, za šéfem dolů se vydáme příště. Takže já si to tu... Díky. Já si to tu uložím. Vám děkuju za shlídnutí. A ještě jednou, jak jsem říkal při závodě, pokud někdo víte, kde bych mohl sehnat, nebo jak vlastně získám věci z Anarchy edice, jestli je to někdy na začátku nebo během průběhu až dál, tak určitě mi napište do komentu. Protože když jsem to hrál dřív chvíli, nedostal jsem se moc daleko, tak jsem to nenašel. Jo, já jsem byl... No to vám nebudu teďkon říkat, protože bych vás, ty co Rage nehráli, tak bych vás bych zbytečně spoileroval. Takže jo, už tady melou z cesty, takže díky za shlídnutí, čus bus a u příštích dílů a videí, čágo bágo.